Můj nový kemper, Toyota RAV4 první generace z roku 97. Je v tom 2 litr, nic moc jako výkon, ale je to stálá 4kolka a má to mezinápravový diferenciál, takže docela dobrý. Koupil jsem to v sérii, začal jsem polepem, vyměnil jsem kompletně kola, jsou tam ATčka, Yokohama Geolandar. Sehnal jsem nějaký originální doplňky, jako kryt rezervy, originální Toyota příčníky. A tohle mě baví nejvíc, protože když jedeš sám, nebo ve dvou, a nechceš spát ve stanu nahoře, tak si tady prostě uděláš takovýhle